Od roku 1935 opouštěl Karel Čapek své bydliště v Praze a jezdil se svou ženou Olgou Šajnflugovou na letní byt do Staré Huti u Dobříše na Strž. O pražských ulicích už tehdy Čapek říkal, že jsou nesnesitelně prašné a hlučné. Vadila mu i letní vedra a tak toužil po klidu a příjemném chládku. Co pak by asi chudák říkal Praze dnes? Strž bývala kdysi železárnou a Karel s Olgou ji dostali do užívání jako svatební dar od švagra Václava Palivce. Jezdili sem pak po 3 roky a byli tu velmi šťastní. Když sem ale přišli poprvé, vypadalo to tu podstatně jinak. Bylo to zanedbané a smutné místo, kde už dlouho nikdo trvale nebydlel. Snad právě proto si to tady Čapek zamiloval. Mohl zde bez omezení naplňovat své představy a plány. Na staré mapě našel původní název Josefodol. Josefodol. Brzo však začal říkat svému novému domovu Strž, podle velkého rybníka nad domem. Na Strž také přijížděla řada přátel, kteří rádi poradili, někdy i přiložili ruku k dílu. Umělci pomáhali s drobnými stavbami a zařízením domů. Zahradní verandu si ale Čapek navrhl sám. Tak dnes pojedeme vlakem. Možná budete mít také to štěstí a pojedete na Strž takovou krásnou prvorepublikovou mašinou. Trať Praha-Dobříš, Paříž bývala před lety proslulá, vedla v blízkosti trampských osad a tak jste se málo kdy vraceli z víkendu bez muziky trampských kapel. Jo, to bývaly časy. Haha. Jdeš-li pěšky, máš vztek na člověka, který jede autem a počastuje tě prachem nebo smradem. Ale jedeš-li autem, nenávidíš člověka, který jde pěšky a na kterého musíš mít pozor, abys ho vrtáka splašeného nepřejel. Tomu se to jede, myslíš si hněvivě o muži v autu. Tomu se to šlape, myslíš si hněvivě o pěším člověku. Čapek často a rád chodil pěšky. V okolí svého domu na Strži měl oblíbená místa a cesty. Dnes tudy vede naučná stezka s 10 zastaveními. Můžete si vybrat trasu podle délky. Tak vybírejte. Stezka vede zajímavým územím z historického i přírodního hlediska. Hned na začátku míjíte rybník Strž. Víte, že se odtud do Evropy rozšířila ondatra? Přivezli jsem poprvé v roce 1906 ze Severní Ameriky. Prý tu má někde dokonce pomník.
No to jsem tedy zvědavá. Piku, piku. Celá tato oblast byla v minulosti průmyslově využívána a tak půjdete okolo rozvalin hamrů a mlýnů, ale také kolem zlatonosné říčky Kocáby a po loukách plných barevných kytek. Ta vůně. Ze stezky vedou další značené odbočky. Můžete dojít i na Veselý vrch s rozhlednou. Vrch je plný zlata, které se mělo těžit, ale díky iniciativě místních lidí nakonec z těžby sešlo. No, uznejte sami, byla by to škoda, kdyby místo kopce s rozhlednou tady byl veliký povrchový důl. No to radši. Veselý vrch. Krásně odtud vidíte velkou část středního Povltaví. A všude kolem vás je spousta muziky, v tůních říčky, i v rybníčku zájezek kuňkají žáby, provází vás ptačí zpěv. Dětem dává úkoly Čapkova Dášeňka. Trasa je sjízdná i pro cyklisty. Částí okruhu dokonce vede mezinárodní cyklostezka. A je to krásně v každé roční době. Jo, krásně. Už jen zkušené oko pozná, že tady kdysi bydleli lidé. Bývalo tu ještě v polovině minulého století hospodářství, takzvaný čtvrtý hamr. Hamrů bylo na řece Kocábě několik a vodní síly se využívalo ke zpracování surového železa z vysoké pece ve Staré Huti. Po ukončení činnosti vysoké pece hamry zanikly a dnes jsou budovy rozpadlé a zarostlé trnkovými keři a šípkem. Houštiny ale lákají k prozkoumání. A tak se podíváme, co tu ještě zbylo. No to je akustika. No, dobrý. Tak to vidíte, neprůchodné trní. Povodí řeky Kocáby bylo oblíbeným cílem trampů. Kocábě říkali hadí řeka, asi podle toho, jak se kroutí, a budovali si tu své osady, kde trávili volný čas. Osada to ale nebyla jen chata, totem a vlajka, ale také parta kamarádů, kteří spolu po léta jezdili z města do přírody. Níž po toku řeky ve skalnatém údolí jsou trampské osady Utah, Havran, Revaston a taky Askalon. Teď už tam mají chaty i paďouři, ale pár původních srubů zůstalo. Až stichnou bílé skály. Jo.
Karel Čapek to měl dobře vymyšlené. Po práci na večer vycházel na návrší nad rybníkem, aby tu v klidu pozoroval okolí a třeba i západ slunce. Na místě, kde často sedával, postavil po jeho smrti kamarád sochař Karel Dvořák obelisk z bílého kamene. Už tu byla zmínka o výskytu zlata. Nejlíp je ale vypravit se za ním do muzea v Novém Kníně. A o pár kilometrů dál je v Prostřední Lhotě opravený křižovnický špíchar s výstavou věnovanou venkovskému hospodaření. Tady by měl Čapek radost. Při jeho úctě k technickým vynálezům říkal, že kdyby měl dost peněz, koupil by si ještě 3fázový motor a parní mlátičku. Nebo ten stroj, co dělá škatulky na sirky. Ale měl pouze americká kamna a švédský vysavač. I tak prý tyto vynálezy bezmezně obdivoval. Je potřeba jisté lenosti k plnému ocenění života. Člověk, který tuze spěchá, dojde jistě k cíli, ale jen za tu cenu, že se nepodíval na tisíceré věci, které cestou minul. Krásné a dobré je pracovat na zemi, ať už děláte cokoliv užitečného. Ale je jen jedna věc stejně dobrá a krásná, a to je pozorovat. Pozorovat, vidět, objevovat, to jest veliké a tvůrčí dílo. Ale je k tomu třeba vzletu, a kdo se neumí vznést, nevidí to, co jest. Když se mluví o barvách podzimu, nezapomínejme na krásné a teplé barvy ornice odkryté pluhem. I po té stránce jsme, chvála Bohu, zemí požehnaně pestrou, oděnou rouchem měňavým. Jsme tak říkajíc uhněteni ze všemožných vzorků půdy a všechny geologické věky se složily, aby byl zhotoven ten nevelký kousek světa. Jen lidé se ve svých odstínech a barvách nedobře snášejí, asi proto, že tu jsou geologicky řečeno teprve od včerejška. Bude to trvat ještě dlouho, než se na barevnou mapu národů a států budou lidé dívat se stejným zalíbením jako na barevnou mapu půdy. Dobříšský zámek byl po válce řadu let domovem československých spisovatelů. Vystřídala se jich tu řada. Nejznámější nájemník byl asi Jan Drda. Dneska se můžete podívat na rokokové interiéry i do francouzské zahrady. A v anglickém parku u rybníka, podívejme, haha, Ondatra.
nikdy bych se asi do té dřiny nepustil, kdyby nebyla tak těžká doba. Nejdřív jsem hrabal jen z takové zuřivosti, abych se něčím vybil. Ale nakonec jsem shledal, že jsem vlastně posedlý jen tím kamením a že musím dokonale vyčistit tady to místo. A hrabal jsem, člověče, hrabal jsem, jako by na tom jediném záležel osud světa. No a? Co z toho je? Třeba jen málo. Třeba jen to, že se někde udělal kousek dobré práce. Totiž, abyste věděli, ten venkovský dům stojí v dolíku zrovna pod hrází rybníka. A když ten rybník není moc plný, stojí jeho hladina asi tak ve výši prvního patra. Zahrada na Strži má dodnes veliké kouzlo. V létě tu možná zažijete koncert nebo ochotnické představení. Na lavičkách můžete číst, přemítat, anebo jen tak odpočívat v trávě. A stále budete mít pocit Čapkovy blízkosti.